Díváte se na hitparádu ESO a už jsem prozradil tajemství, že dneska přijde skupina Verona. Pojďme ji přivítat velikým potleskem. Nebývá zvykem, že přijde víc než jeden člověk. Ahoj. Čau. Čau Markéto. Čau Petře, posaďte se. Jenom teda, abychom si to udělali v tom jasno, mám ti říkat Petře nebo Peter? Říkej mi Péťo, třeba to je jedno. Péťo. Péťo, no tak. To snad není úplně, Tak Petře, pojď. to není úplně nutný. Nazdar Markéto. Ahoj. Skupina Verona v hitparádě ESO za mého působení už byla. Je to 2 roky a pár měsíců, 2,5 roku. Jo. Já si pamatuju, že když jste přišli, tak ty jsi zrovna maturovala. Jo. Přesně tak. To už je teda dávno. No, A co se teda změnilo z doby, kdy Markéta byla 18letá, že teďka vlastně všechno nejlepší k narozeninám. Jo, děkuju. Před měsícem si měla 21. Ano, takže Voko bere. v Americe už bys mohla chlastat, teda pít. Už tam můžu jet teda, už je to Přesně i tak. pro mě. Tak co se změnilo u Markéty za ty 3 roky skoro, co jsme Za se ty 3 nevěděli? roky, no tak já jsem pak šla na jazykovou školu na angličtinu, abych se tak dorozuměla i jinde, teda i v té Americe, jak říkáš. Přesně tak. Abych si o to pivo dokázala říct třeba. Ano. No a teďka studuju publicistiku. Jo. Takže teďka jsi prostě jako dobrá na jazyky, což teda Petr říkal, že to je jako dobrý. A teďka publicistika, to znamená, že si vlastně budeš sama o svých koncertech i psát jako novinářka. No, třeba taky. A ty? A já? No, co ty? Co? Na jakou vejšku chodíš? Já chodím na vejšku do 5. patra u mě. Do bytu. Petr chodí, přátel, na vysokou životní, takzvanou. Tak k tomu se ještě dostaneme, pojďme si dát 5. místo, jsou tady First Choice. Díváte se na hitparádu ESO, mým hostem je Verona, to je opravdu taková nezvyklá situace, že tady vlastně sedějí 2 lidé. Normálně vždycky chodí host jenom jako sám, když i třeba má skupinu, tak chodí sám, ale přece jenom zase blbý je brát jako jednoho ze 2 skupin. Oni prostě patří k sobě, tak jsme je vzali. A já bych toho využil, že vlastně by si mohla třeba dělat rozhovor Markéto ty s Petrem někdy. Jo, nebo obráceně, že bychom zase mohli jít proti Markétě, když už to takhle máme. Takže teďka... Ježišme. No tak teďka neboj se, první kolo bude proti Petrovi, jo, takže se dobrý. můžeme otočit proti To němu. mám radost. Petře, mě by zajímalo, jak moc ty seš workoholik, protože já o tobě vím, že ty jsi mi teda produkoval holky, kdysi, to bylo asi 100 let to dělal, teďka Veronu asi 200 let už. Ano. Takže prosím tě, jak ty s tím počítačem údajně jako i spíš a všechno prostě, ty klávesy, je to pravda, Markéto? Je to pravda. Vždycky, když přijdu, tak ho má u sebe a Tak nejenom s počítačem, ale já prostě mám svoji práci rád a sedím v tom studiu každý volný čas, takže i když tu práci nemám, tak si ji najdu, takže furt je nějaká práce, jo. A neleze ti to jako někdy už na mozek, prostě normálně pořád tam ty programy počítačový? Projevuje se to nějak, prostě Markéto, že už je třeba trhlej nebo nepříjemnej? tak Nebo... musí to trošku kompenzovat potom, že jo, Jak takže... třeba? Jakože za Tak alkohol? jakože nebo- řádí, jako no, on je prostě... Řádím, jo. no. Já teda údajně jsem slyšel, že vlastně než jsi vstoupil do vod se skupinou holky, že jsi měl dlouhý vlasy a z té práce ti všechny slezly. Tak dlouhý vlasy jsem neměl, ale je pravda, že když jsem začínal s holkama, tak už jakože ubejvali a pak už mi to fakt bylo tam takový divný, tak jsem říkal, jak to půjde celý dolů. Tak to vidíš, šlo jak dolů. je A od té Verona doby- náročná, jako. Markéta mě tuhle viděla na nějaký fotce s vlasama, strašně se mi chechtá od té doby, takže... Já teda musím říct, že Petr je skutečný workoholik, já mám tady proto důkaz. Já mám jeho fotografii tady. Ne, to je fotografie Petra ze soukromého alba. Podívejte se, on o sobě tvrdí, že není workoholik, ale podívejte se, jo, To je dobrý. kam normálně ježí si prostě jenom jako odskočit. To a sedí. I tam komponuje, to je neuvěřitelné. nejvíc. Tak a teď je tady další novinka. Saša a Slowly. Tak to byl Saša, který už zpívá Lonely, ale Slowly, to je dost podobný. A teď pozor, teďka využiju tady Petra opět, Péťu teda, Péťu, já využiju Péťu. My jsme mohli spolu dělat dvojici, ty bys byl Péťa a já Standa. Ty si pak víš, jak bychom se jmenovali příjmením, bys byl Péťa a já Standa. Péťa a Standa, No. jak bychom se jmenovali příjmením, jako jedno příjmení? No ne, tak kdybyste byl, bychom byli my 2 zpěváci, dvojice. Byla přece taková dvojice, Péťa a Standa, ne? Já nevím. Jo, počkej, Promiň, Markéto, ty to víš, ne? Hložek Já. s Kotwaldem, ne? Kotwald, Hložek, No ne? jasně. Taky mi to napadlo. Holky z naší školky znáš, ne? To bylo rok Znám, 81, kdy jsi se narodila? No, až 5, no, ale tak jako znám to. Až 5, to je dobrý. No tak dobrý, tak prosím tě, teďka se budeme bavit o tvý muzice, taneční muzika. Znáš DJ, který se jmenuje Armin van Buuren? No jasně, Fakt jo? No. Fakt ho znáš? toho znám, ale ne osobně. A jako dobré? Takový trencovej, no. Trencovej. A co to znamená? Prosím tě, jestli bys nám mohl říct jako divákům. Trencovej. Že jsou jako lidi z něj v trencu? No, některý jo, no, když si jako
ulítnou na něčem, tak jo, ale prostě trencová muzika, no. Trencová. To znamená vlastně v rádích, jak jsou ty transistory, tak vlastně z toho se transistorová muzika. Prosím vás, DJ Armin van Buuren, pokud chcete jít na halovou party, která se jmenuje Transmission 2 a vyhrát lístky, CDčka a trika, tak teď volejte, je tady první blesková telefonická soutěž. Teď si vyzkoušíme, jak umí skupina Verona rychle reagovat na takovou hozenou rukavici, protože jsem si uvědomil, že třeba se na nás neměl tak vytřeštěný Ne, oči. čekám, co přijde. Třeba na nás kouká někdo, kdo nezná skupinu Verona, takže rychle ukázka písničky. Nějaký? Třeba nejsi sám, to je provařené, jak to zná všichni. Náhodou to znají taky No všichni. nebo náhodou. A co s tím No, jako? ukázka, jaký máte písničky. Říkáš, že tam sedí nějaký dva lidi, nějaký plešatej, nějaká prostě mladá Lucka Borjová a teďka... No musíš ukázat písničku. Jako zaspívat? No jasně, zaspívat. Já jsem říkala, co tady mám ukazovat. No, tak mohla bys něco Tak ukázat, nebo, ale... tak kterou, tak já nevím. No jakoukoliv. Nějakou, která se dobře zpívá, náhodou dokola furt, tak To je bez v muziky pohodě, divný, no. viď? Tak třeba Ale něco tak- jiného. Tak třeba. Počkej, tak já nevím. No tak skupina. Tak to- naše třeba první úplně. No tak první, tak To je třeba. už 4 roky. A budou jí znát lidi? No snad jo. No tak pojď. Takže třeba letní krásný den, cítíš jeho vůni kolem nás, horký krásný den. No a tak dál prostě, to byla úplně první věc. To je dobrý, tak to byla skupina Verona. Já jsem chtěl teďka rozebírat vlastně začátky té skupiny, ale k tomu se teprve dostaneme. Pojďme si teďka dát 5. místo. Jestli si teda myslíte, že už jsem říkal, že jsme vlastně měli jedno 5. místo, tak se nemýlíte. My tady máme zase takovou zvláštní věc, představ si to. Minulý týden dostali 2 písničky, stejný počet hlasů. Takže my máme vlastně 2 5. místa. No. Takže prosím vás, ty Arakajni jsou opět 5. místo, stejně jako First Choice. Nedá se s tím nic dělat. Díváte se na hitparádu ESO, vedle mě tedy Verona, akorát jsme řešili, že Markéta je podobná Luce Borjhový, což nebylo dřív. Petře, jsem druhý prej, si Druhej, říkal. no. Kdo to říkal jako první? Člověče, teď si nespomenu. Teď jsme probíleli nějaký nový fotky, které jsme nafotili a někdo to říkal, už si nespomenu, kdo to byl. To může být dobrý, to máš dobrý, protože To je dobrý, to je ona dobrý. jaký mají lidi rádi hodně. No. No, ale pojďme teda k tomu, jak jste se dali dohromady. Mě totiž zaujala jedna věc, který já se teprve dostanu, to je vlastně pointa. Probíhala soutěž v roce 2001 taková. Jo, jestli bys nám to mohla říct, jak to přesně probíhalo, ty byla nějaká soutěž, kterou ty si vyhrál, já to říkám za tebe. Ano. Tak pojď. No, tak televizní soutěž, tam Ano. jsem se přihlásila, teda vlastně rodiče mě přihlásili a sama jsem se k tomu nějak To byla jaká nedokopala. soutěž, prosím tě? Můžu jako říct ten název? No vlastně, To bylo do Remy. do Remy, no, No. tak už to nemohla říct. Ty jsi byla v do Remy? Tak já nevím, vy tady No. jsme taková přelepená, tak si můžu říkat nějaký název. Do Remy, můžeš. Tady jsem Pojď. Takže bylo to do Remy a vlastně já jsem se tam zúčastnila, zpívala jsem tam takový jazzík a vyhrála jsem to. No a vlastně dostala si spoustu nabídek, No, bylo jich víc. no a? A jedna byla tady, takhle. No, tady No, takhle. ne, takhle přímo. No a teď je strašně důležitý, že vlastně ta soutěž byla v září 2001. Fakt, to už ani nevím. No to vím já. A mě by právě zajímalo, protože jestli pak víš, co se stalo taky v září 2001. No to vím, no. No a pamatuješ si to, mělo to nějakou souvislost? Nepamatuješ si přesně, kdy byla ta soutěž? Jestli byla před 11. září 2001, nebo po 11. září? Nepamatuješ si, že třeba to bylo v Jo. televizi a druhý den Druhý den to určitě nebylo, ale bylo to předtím, mám pocit. předtím? Takže vlastně nejdřív se vyhrála a možná se to někomu nelíbilo, tak to chtěl demonstrovat, že to napálili do těch bar. No to snad ne, jako. No, takže nepamatuješ si úplně přesně tu časovou Nepamatuju, souvislost. já si nepamatuju, jak jsem přišla tenkrát domů a myslela jsem, že to je film a pak jsem to zjistila, že to jsou jako zprávy, jakože realita, takže... Takže vemte si, že vám už bude Ale navždy kdy to bylo, vzpomínat. nevím. V polovině září 2001 začala kariéra tady prostě světový terorismus a kariéra Markéty z Verony. Tyhle dvě věci To mě začaly. nespojujte s tím. Dobře, tak a pojďme dál, je tady další písnička. Další novinkou v hitparádě ESO byla písnička, která se jmenuje Gott ist ein Popstar. Což teda ty jako autor většiny písniček, nebo všech písniček, jak se ti líbí název skladby? God is ein Popstar. Gott ist ein Popstar, ja? Sehr gut, ja. No tak dobře, samozřejmě teďka musíme zmínit událost, která se stala Karlu Gottovi. Narodila se mu 3. dcera minulý týden. To jsem slyšela. Co vy na to? No dobrý, proč Gratulujeme. ne? Jak se vám líbí jméno, který vybrali? Já se teda přiznám, že vůbec nevím, jak se Já jmenuje. taky ne. Nevíte, tak já vám to rád řeknu. Jmenuje se nám to? Charlotta Charlotte, to je hezký. Charlotta Znešení. Ela Gottová. No, To je hustý, no. Dobrý. takže ty říkáš znešený, ty hustý. Ve Scétinách to hezky hodnotili, to se mi líbilo. Tam říkali, je vidět, že se rodiče nad tím jménem skutečně zamysleli. Ale já jsem to potom analyzoval, člověče. A ta Charlotta je vlastně
Karlička, že jo? Karla. Charlotta je Karla francouzsky vlastně. Karla, Charlotta. Takže možná, víš, to jako by měli připraveno jméno Karel pro kluka. A Karla je přece jenom takový jako obyčejný, že jo, tak dali Charlotta. No a když jsme teda u toho, proto já tady jako otvírám to téma. Co vy? Co vy a společně jako mimino? Cože? Takže spolu, jo. Podívejte se, ale tak máte už hodně společných dětí, ne? Tak placatých, takových teď kulatých. jo. Kolik vlastně máte společných dětí už? Teďka bude 4. No, 4 děti jako CDčka, ne? To je jasný. A teď teda nějaký, už by to chtělo nějaký trojrozměrný. Mimochodem, když se narodí, tak má stejný účes jako ty. No, skoro. Tak spolu dítě ne teda. No to určitě ne. Já vím, že se vás na to někdy Co by ptali. vzniklo, prosím tě, když se podíváš, to by bylo šílené. vzniklo? To by byl Co šílenec chceš říct, normální. jako? No ne, že ty jsi tak jako šílenec, já taky to. Jo, takhle to myslíš. Já si myslím, že by No vzniklo, ne, jako ne. Fantomastry hezky zpívá. To je dobrý. Ale prosím tě, a jako nikdy to jako ani Já jo, jako určitě jo, ale ne teď. ani to Počkej, ani nevíš, co chtěl říct teďko. Já myslím s dítětem, jako. No to taky. Že s tebou, no to nikdy. A počkej, nikdy? To ne, to nikdy, prostě my jsme prostě kamarádi. To je jako. škoda ale hrozně, že Není. Markéta je hezká. Neskusil jsi to nikdy? Ne, Ne, ne. A on třeba, když je na těch vystoupeních, tak jako by tam co? V pohodě. Ona mě to rozhodně neskouší. Tak a já jsem si, že třeba bych si chtěl a ona třeba nechtěla. Ne, on tomu málo kdo věří, ale my fakt spolu máme Dobře. super kamarádský Jo, vztah. jasně, no. Víš, co se říká? Víš, že je kamarádka? Kamarádka je dívka, Ano. u která má prostě nějakou vlastnost, která ti zabraňuje to, že s ní jako tak. Dobře. Ne to. No to je, prostě se ti nelíbí, chápu. Tak a jdeme na další písničku, je tady 4. místo. Náhodou sledujete hitparádu ESO. Náhodou. To je písnička skupiny Verona. Veronu tady vítáme stále. Ahoj. Nebo vítáme, tak oni už tady teda jsou. Přátelé, pojďme si dát další písničku, jenom prosím nás, jenom v rychlosti. Tady jsme se dostali v minulém vstupu k tomu, že Petr by hrozně chtěl Markétu a Markéta prostě bohužel ho odmítá stále. Tak já mám pro Petra a i pro vás, pokud máte podobný problém řešení. Ano. Existuje totiž místo na naší zemi, kde právě se tohle dá vždycky vyřešit. To, že prostě tě ona nechce. Jo? Cože? To místo existuje. To zase vytáhneš. Sem právě vozej kluci, tyhle ty holky problematický. Podívejte se, je to taková vesnice, která se jmenuje, sami to vidíte, Tu mi jde. tu mi daj. Tak, jdeme dál. Zapomněl jsem, kurní v tom je. Shakira! Shakira!